Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděly, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Zdravím všechny pany, zrozené od 16. září do 3. listopadu podle inekválního siderického zvěrokruhu. Vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvilinku teď míchat karty a podíváme se na to, co vás čeká v prosinci a v lednu. O čem to pro vás bude? Tak, jako spodní karta tu je čtyřka mincí, která poukazuje na takový nedostatek hojnosti, peněz. A ukazuje na to, že člověk si musí utáhnout opasek, nemůže teď vlastně nějak nakládat s těmi penězmi. Je to i přenesený nedostatek lásky, nedostatek pozornosti. Jako ústřední kartu ve výkladu máte spravedlnost, která je o nějakém novém řádu, který potřebuje být nastolený v tom životě. Je tam zohledňování všech, ale také pod tou spravedlností je tam ochladnutí citů. Zdá se, že zejména se to týká císaře ve vašem životě, buď partnera, který je starší než vy, nebo partnera, který je dominantnější než vy. Může to být i partnerka, protože to je přeci jenom obecný výklad, ale máme tady zastoupeny konec konců oba, proto se přikláním teď víc k tomu císaři jako k manželi, anebo to může být ještě otec. Jo, záleží na tom, jestli jste v partnerském vztahu nebo ne. Pokud ne, pak je to spíš karta otce nebo dominující mužské postavy v vašem životě.
Takže od ní by potom šel ten řád, který by tam chtěl aplikovat, a ten řád se týká nějakého dítěte, možná vašeho společného dítěte, anebo se to týká vás, vás v pozici dítěte. Je tam vlastně taková touha po novém začátku, ale ten nový začátek je tady daný spíš jako změna z zvoleného směru. Ta změna nepřichází sama o sobě, ta změna tu konáte vy, je to vaše vědomé rozhodnutí. Odkláníte se od toho, co bylo, chcete se vydat novým směrem, chcete víc lásky pro sebe, víc lásky pro své dítě, chcete nějaké nové začátky a je to tady korunované tou císařovnou, jo, která představuje tu matku, která mi může pomoci k novému začátku, anebo ten nový začátek je i pro mě jako pro manželku. Může to být také nové těhotenství. Jo? Dítě, které je vlastně na cestě k vám, pak to může být touha, vlastně silná touha po dalším dítěti. Je tam touha po tom dítěti, protože doplní ten vztah. Neznamená to, já jsem říkal po dalším dítěti, ale neznamená to, že byste museli mít dítě, abyste toužili po dítěti, ale chci tady dát všechny ty varianty s tím, že tam je touha po potvrzení toho vztahu tím dítětem. Zajímavé je, že tu máte eso kalichů a eso mincí takhle krásně nad sebou, přičemž my víme, že tady je jakýsi nedostatek, ale toto může představovat zisky v souladu s časem. Může tu dojít k uspokojení vašich potřeb, může tu dojít k vylepšení vaší situace. A taky tadyhle je podpis smlouvy, která vám může zajistit přísun peněz. A pokud uvažujete o manželství, pak je to podpis předmanželské smlouvy, která vyjasňuje finanční záležitosti mezi vámi a partnerem. Jinak se dá říct, že v těch kartách já cítím poměrně dost jako peněz, poměrně dost té finanční energie, i když je hodně usměrňovaná tou spravedlností. Nevím proč, cítím, že mezi tou císařovnou a císařem je určitá vzdálenost. Konec konců mezi nima stojí desítka mincí a tady vidíte přímo pana Rohlíčka, jak vzhlíží nahoru na tu vysokou věž mincí, a paní Rohlíčkovou, která je tam mezi těma zubama té stěny. Takže je to o jejich izolaci, o jejich vzdálenosti. Možná to dítě je to, co je spojuje. Možná tam je nějaká střídavá péče. To dítě tady je ale v závěsu. Úplně mi chodí, že to dítě nestíhá ty změny, které se vlastně dějí. Ten muž tady kolem sebe nemá moc příznivé energie. Přijde mi, že je dost smutný, že se vlastně trápí, hledá také nějaké jednoduché řešení, jak by mohl z něčeho vyklouznout, co ho zavaluje, ale mám dojem, že je zavalený povinností vydělávat peníze, že vlastně, když si to tak vezmeme, tak z jedné strany má 4 mincové karty a z druhé strany 2 a k tomu tu fůru práce a starosti. Možná, že i ten muž vlastně si přeje i pro tu ženu jako nějaký nový začátek a je v souladu s jejím rozhodnutím. Jo, že vlastně se snaží naplnit jako její přání, snaží se jí podpořit, i když je tam ta vzdálenost. Je zajímavé, že to je hodně o tom muži, méně o té ženě. Já vím, zkusím si teď vytáhnout jednu kartu, která by nám k tomu ještě něco řekla. Jachuziel, anděl a drak. Jachuziel většinou představuje nějaký nový erotický prožitek, protože to je anděl a drak, dvě energie, které nejsou úplně jako stejné. Je to léčení intimitou.
Možná, že ta žena v tomhle výkladu se potřebuje právě vydat novým směrem, možná, že potká nějakého milence dočasného, který pomůže vyklouznout z toho starého vztahu. Zapiš svá požehnání, nechej promlouvat milost. Stůj za tím, čemu věříš. Oživ své vztahy tím, že začneš žít svůj život, což je vlastně tahle karta. Vzdej boj, to je to, co cítím, že tady není ta energie boje, ale spíš podpory. Prožívej život jako zázrak, tancuj v protikladech, zažívej vášeň, raduj se, směj se a žij bez kompromisu. No, to mi jako přijde vlastně, že ta žena vyklouzává z nějakého bezpečného materiálního zázemí. Že se rozhoduje vlastně pro lásku. A ten muž vlastně se tomu tak jako trochu podivuje, no. Že však tady napínal všechny svoje síly, aby uspokojil potřeby té ženy a bylo to málo. Jo, a z toho má vlastně depky. Tak jako co víc jsem jí měl asi nabídnout, si tak říká. No a ta žena potřebuje tu vášeň, tu lásku a potřebuje léčit svoji jako bohyni uvnitř sebe nějakým milostným aktem. A nehledí na ty materiální statky. Tak to nějak bude, tak nějak jinak začnu, tak to bude prostě nějak nově. Ale takhle už dál, jako kdyby nechtěla jít. To zapiš svá požehnání je asi vlastně, že někde v duchu vyjádří vděčnost. Jo, za to všechno, co jí ten muž tady poskytnul. Ale začíná žít svůj život. Takže to dítě, o kterém jsem tady hovořil, to může být touha po dítěti, které by bylo splozené s někým jiným než s tím svým partnerem. Ale pak už to také vysvětluje tuto kartu, že jestliže se vzdám svého materiálního bezpečí a zázemí, pak mě čekají hold ty časy utaženého opasku, karta následující sedmička mečů, nějaké ztráty a devítka mečů starosti. Takže ono to není jako vyloženě růžový pro tu ženu, ale na druhou stranu necítím tady ten boj a cítím snahu toho muže tu ženu i podpořit v těch krocích. Takže pokud jste někde ve fázi rozvažování, tak jako buďte vděčné za tu podporu, která vám tam jde. To je to, co mi chodí. No a pokud je to naopak, pokud je to muž vyživovaný ženou, může to být, může se to stát, může být žena úspěšnější než muž, pak to předpokládá to, že muž odchází do toho nebezpečí finančního, aby trošičku podpořil svoji mužskou energii. Takže takhle. No a já se budu těšit v únorovém měsíčním siderickém čtení anebo v prosinci v Tarotskopu. Držím palce. Pa, pa.